No to stačí. No ale pro příště tyto hračky pouze za zamčenými dveřmi. No samozřejmě. To se dělá totiž tak, že když to zasouváš tuhle ruku, dáš před ten vlastně... No já jsem levák, já to musím mít tady a takhle to budu zatasit, víš. Popojďte dál. No jo, no, ale už to máš hrutý težko. To je opatřil veš kuchyň, já bych snažím kuchařky, jo. Tak, na se počkou. Musím jednou. Starou babu, dostat si měl nějakou menší, ale to je na no. Vidíte, jak to krásně jde? No, krásně. Uděláte menší, jo. Pěkně ještě na. Cutting potatoes, cutting noodles, right? Pane Majore, dávám rozkaz, aby na příště při těch přehlídkách byla tak to zvolit dobře na šáhle.